Tak jo, tak ahoj u dalšího videa. Právě jsem dorazil na místo, za sebou mám rybařinu, takže asi to bylo o rybách, jak jinak. A prostě zase sklo se mi po chatě, tak jsem na chatě. Sedneme si krásně na molíčko, ještě mi tam mám vidličku od loňska, někdo jí nečmajs. Takže ji hned využijem. Sedneme si na molíčko, uděláme nějakou pohodičku, prostě chatovou. Jak ní úklid a tak dále. Fouká nám akorát trošku východní vítr, což tady dobrý není. Tady vždycky byl lepší západní. Jak se říká, od východu nikdy nic dobrého nepřišlo. Tak uvidíme. A na to, že je docela brzo na jaře, tak je tady i mělko. Takže to bude i takový pokus, jestli už ty ryby táhnou trošku proti proudu. Jsou je tady 2, 2,5 metru po celý šířce koryta. Čistý písek, nikdy žádná váska. Takže docela taková nuda, no. Vyzkoušíme raketku, co jsem si koupil z AliExpressu. Zkusíme zakrmit raketou, na to mám připravený pražený konopí. Jako partikl pak do toho mraženou kukuřici a taky mražený červy. Na krmení jsem dneska smíchal opět s Decathlonou. Byl to ten krmení feeder. Ta feedrová směs, to byla žlutá se skořicovou vůní. Do toho jsem přidal černý krmení, to lněný. A jelikož chci chytat v proudu, tak jsem to trošku slepil a i takovou hrubší složku do toho přidal pomocí TTX. Krásně to voní, jako nějaká placka čerstvě upečená. Člověk by to i snět. Nejradši, takže nezbývá než vyzkoušet, no. Snad se něco povede, mě to dneska nemluví. Nic, já to nemůžu vydržet, já si jdu vybalit věci a ozvu se od vody. Tak. Mám navázáno. Zaklipoval jsem si, takže se ještě doznačím vlastně pro případ odklipování. Abych musel odklipovat. Abych viděl, v jaký vzdálenosti. A půjdem si nakrmit. Jinak v obě montáže mám průběžný. Zase s krmítkem 50 gramovým uzavřeným plus návazce 60 zhruba 60-70 cm. Uvidíme, jak to bude reagovat. Je tady docela proud. Jestli na to tady nebudou reagovat, jestli tady nějaký jsou. Teď zakrmení. Mám tady konopí pražený. Tu raketku z Číny. Červy jako na strahu. A kukuřici i jako v nadění, tak i jako na strahu. Konopí tam takhle. Tak naraketkuju, nahážem raketou a možná ho budu i zátkovat do krmítka, uvidíme. Tak. Tak moje první házení s raketou bude. Tohle připám bez návazce zatím, jenom s krmítkem. Já nemám tady vůbec žádný místo. Jenom s krmítkem, takže krmítko sundám, dám tam místo něho raketku.
si vezmu čádr. Tak a zkusíme. Raketovat nějaký to krmení. Tak to jsem na to zvědavej teda. Jak mi to půjde. Tam se to pěkně blbě teda zpátky. No jo, raketa je vysypaná, tak to funguje. Na střídačku s kukuřicí, ať tam je taky nějaká větší složka. Dáme tam tak 6 raket a půjdem chytat. Zrada, se nám nebude uřelá matka. Co pak to je? Se blbě dopadla na bok. Pražený konopí krásně voní jako káva. Takže to musím si naučit házet tu raketu. Sezame, odevři se. Se nic. Takový čínský šmejt. Hele, toho se mi teda přestává líbit. Zprvu dobrý a teď nějaký kusek. Tak ona musí letět nahoru, pak dolů. Dobře to hážu, no. Pak to funguje. Pak to funguje, jak má. Když se to dobře honí.
spadnout z větší výšky. Stejně ne. Záběry. Úplně první byl na kukuřici, teď na červy. Tak uvidíme. Se poznávají ty záběry v tom větru. Fakt hrozně blbě. Jemný záběr a silnej vítr. Konečně. Kukuřice. Thank you.
kelenku na kukuřici s červem. Řádku kukuřici do kemítka. Takovou kombinaci tam mám. Kukuřice a červíka. Druhá rybka na srdcejn. Padnul mi tady u vola. Záběru je tam spousta, ale prostě v tom větru to se blbě rozpoznává. To je... Nejsou extra moc jakoby silný ty záběry, nebo příjemný a tak se blbě rozpoznává. Jo. Za těch jemnějších záběrů prostě tu nevidím ani. Co je překvapující, takže víc to bere na kukuřici, jo, než na ty červy. To je docela zvláštní. Já jsem si vzal i bundu, protože na tom větru to zase není taková pohoda, jak jsem si myslel, že tady bude jenom v bikince.
Sát to studený. Já jsem stáhnul prut vůbec bez toho, aniž bych viděl, nebo jestli tam je záběr. A on tam visí další cejno. Respektive cejnek. Skaláček. Tomu se nedá říkat, že bych viděl aktivně záběr. První ryba na červíky, takovýhle skalák. Ani jsem o něm nevěděl. Takováhle rybka. Ani jsem o něm nevěděl. Mám pomalu nastražení na sumce, když o tom ani takhle nevím, tak je ta nadsejna už. Dáme i druhý a dám si chvilku pauzu. Dáme sláčku. Cvíjí. Už něco větší. Teď se to rozebralo. Už to je počáteční vyrážku. Zase kukuřice. Zase do stejného místa. Klipování je dobrá věc, když se ji naučíte. Tak ty záběry jsou rychlejší a krmíte si hlavně jenom jedno místo. Vidíte, že ty ryby jsou tady na většinu, jak na kolu.
Červíky jdou skaláci. Jo. A červy jdou jenom skaláci. Čau. Už to vzdali, ale ještě ne. A to ještě chvilku budu mrtvý. Tady krmení máme, jak to dochytám, aspoň ty červy a kukuřici. Jak už zátku, jenom červy a kukuřici, konopí už nezátku, to jsem si schoval. Co už uschovám na příště, ale červy už zmražovat dál nebudu a kukuřici už taky ne, to už jsem zmrazil minule. A pak taky pojedu. Směsím fnadící, mám ještě dost. A jo. A doma bylo větší teplo na zahradě teda. Ať to fouká. Taky svačinu. A vedle. Vedle.
No. Už to bere. Vypadá ho se. Ne, ty se člověk chopí svačiny a oni začnou brát. Konečně jsem se prochytal k jiný rybě taky, skoro k večeru. Chytil rybu, která je pro řeku byla vždycky typická. Úplnou svíčku. A z ní obrovskou radost. Konečně něco jiného než stejný. Tak, plav. 30 cejnů už má prostě nachytaný. Teď to začalo brát hlavně na červy, což je zajímavý, protože přes den odpoledne to šlo hlavně na kukuřici. Teď k večeru prostě se jim líbí červy a chytili jsme i takovou krásnou proustev, super. Super, super. Poslední zbytek červíků, chytáme je a pojedeme. Pojedeme k domovu. Záběr už. Ještě tam drbou. Ať jsou čistý. Teď se něco pokouším o kukuřici. Prázdná. No. Takže máme po výpravě. Celkem jsme si zachytali, nakonec jsem tady byl 4 od 11. 5 hodin. 5 hodin lovů. Původně jsem tady chtěl být úplně až do srpnění, ale
Ten vítr je hrozný. No se to taky nezdálo doma na dvorku. Nebo to, ale u ty vody je to fakt hrozný. Takže končím dřív. Čak bychom dochytali úplně, akorát mi zbylo trošku kukuřice. Konopí, to jsem prakticky použil na základní zákrm a pár zátek do krmítka, takže to taky vezu domů. To se nestratí, to se dá do mrazáku, to vydrží. No a směs, toho jsem spotřeboval tak půlku, takže tu druhou půlku necháme do zítra, že bych ji někde dochytal. Když taky šopnu do mrazáku na nějaký to zakrmení. No, chytačka parádní, mraky cejnů, cejnků, takovej mix. Některý cejny už byly na zdejší poměry docela slušný, kolem 40 zhruba, a nejvíc mi udělala radost ta podoustev, protože tyhle ty typický říční druhý ryb mám rád. Jsem rád, že byla naprosto netknutá, zvlášť po zimním nájezdu kormoránů. Takže velká radost. Jo, to u těch cejnů se to říct nedalo, ty byly od těch kormoránů trošku potrhaný. Tady ta podousev prostě to asi umí se vyhýbat. Doufám, že bude mít štěstí i nadále a já odjíždím dom. Tak jo, tak se mějte u dalšího videa, ahoj. Tak jsem opět na Labi, akorát jsem si vzal kameru dneska. Dochytávám zbytek krmení ze včerejška. Sil jsem trošku níž, kde nefouká vítr. A mám tady první záběr. A zabrala taková ryba domácí. Tak ho vyháčkujem a půjdem na další. Tady krásně. Takže mě to napadlo už včera, je trošku níž po proudu a najít si místo v závětří, protože na tom sluníčku fakt nádherně a vítr tu nefouká. Chytáme na Infinity, jahodu, popěly a mraženou kukuřici. Jsem tady zhruba hodinku a půl a už mám 3 kapry plus jeden mi útek. Takže fajn. Tak jdeme na další.